To je všechno? Ale všechno. Tak tady se krmí. A ta žena to nežere? Žere, ale ona... Ona je nějaká nakřivo, vidíš to? No, protože je předtím sam tím schovaná. A kde je samý? Aby nevopíchla. Tady? Tady máš jednu a druhou, ne? Jo, tady je samý. Jo, tady, aha. Takže tady máš samečka a samičku. A třetí někam je v prdele. Ale to, okolik je to větší, než jsi to měla doma? Co? Jak byly doma u vás? Želvy, okolik no. Jsou větší vohodně. Ne, to akvárko, nebo to, to, to věc. Ne. Tak doma jsi je měla takovýhle, ne? No, vohodně je to větší. Je to tady krásné. To stačí už. Tak. Tam jdeš, tady se nechčí. Je to doma? Vždyť tady si můžeš natočit. Ano. Co? To je jedna z nejvzácnějších květin na světě. Já to poznám. A ukáž, jak se jmenuje? Počkej, tak když to pozná Honza, tak tady schovám tu cedulku. Mm-hmm. Co se jmenuje? Tak to nepoznám. To je ta fialová? To je alpská, tohle. Jo, tohle. To je alpská protěž. Tak. No. A to roste ale to vysoko, ne? To je státem chráněná kytka, no. Prodávají to v Hornbachu. A tahle ta kytička? Tady má strom od Martiny. Ne, to čistá, no, to už zná, co? Já se nemám zapustit. Podívej se, jak mi tady rostou kaktusy. Aha. To jsou mrazovzorný. Ty jsou krásné. No. A to už jste takhle koupila. To jsou nevelký. Opuncie. A ty se jí opuncie? To se z toho se dělají džusíky. Mm. Ježiš, to je krásný. To je uchvatný. Tak to jsou karafiáty, ne? No, to jsou karafiáty. Růže, karafiáty, to já poznám. A ty kaktus? Píchá. Píchá. Tam se na kaktus, jo. Ne, ale je to nějaká skalnička. Hmm. Ale tohle kaktus... jsou opuncie. Píchá ten kaktus? No a ne. Tak jako vidíš ty vosky. To vyzkoušej, ne? Ono... Najdu, zkus to. Když to tady... A ty tady máš lesní jahůdky. Kde jsi to máš? To přijelo z Pardubic. Ano. Hele, a co je tohle? Brovky. A tohle to si viděla, Ruxy, protože jsi na to auto. Tohle to vím, že je hrozně smrkný. Jde o to počinu Radimovi, jo? To je jezevec. To je můj jezevce. Já to prčím. Až do... Au. Tohle taky tu znes. Co? Já jsem to ale všecko viděl, když si dávno. Co to je? Levandule, jo, tohle jak je velký, jo. Tohle vím, to měla máma taky, jako skalučku. To kvete snad bílé, nebo jak? No. A tohle mám od Martina, to je jediný, pojďte se podívat, co mi je, narcisty, co mi jediný kvete od paní Miklánkovi. Je surikata. I houby tady mám. Tohle je jediný, to mám od paní Miklánkovi a to mi bude kvíst. To je, ne, to je ten kaktus takový ten, nevím teď, jak se to jmenuje, a on ti to někdo napíše na Facebooku určitě, jak se to jmenuje. A tady je fíkovník. Králíčci. A tady máš králíčky. Na Vároce. Jo. Tam mám všechno, tam mám králíčky, morčata, všechno, želvy. Je, suchozemský. Dáváš morčata kvůli nemocem, veď? Jo. Spíš tam s nima občas? No, jak se tady občas zalezu. No, velkuce. Podívej, jak už jsou velký, ty jsi viděla maličko, ty vlastně. Aha. Učíte na naši želvy? No. On má oči. Ahoj. Řekni něco. Ona spí ještě. Ona má otevřený oko jedno. No, ona je taková. Je takhle. To je holčička. Nezdá. A tohle je chlapeček. Ty máš tam hodně králíky a dole želvu. Tam jsou želvy, dvě morčata a jeden králík, víš. Jo, takhle. A to jsou takový ty hrubosrsty. Jak se tomu říká, ty se ty... Ne, jak mají tu srst takhle proti. Bolí to? Hrubosrst. Au, vás to uklidně se. Bolí to? Ještě. Prý, ještě. A, vydávaj do myčky. Tady králíček venku jede. Heký a kůl. Jo, počkej. Do kouliček. Ty králíků a morčat. Já měl takový tím morčat. To je čertík a pak máme ještě berčík. Takže když je to venku, tak to nesmrdí. No. A ty tady máš i ptáky, viď? Zatím tady lítá jenom jeden. Ježíš takhle. Počkej, si dám nohy od sebe. No, tak. Co je? Tak jo, co máme jinýho dělat?
A tady, počkej, ještě to nemůžeš teď konat, protože tady mám to nejdivočí zřízení. To je co za zvíře. To má na pštrus. Teď tě zavírá Patrik vždycky. Když se to máš na něco připravený, nebo to je? Tak proto se tady jmenuje Alcatraz. No. To nemám připravený, tak kvůli tomu, že když krmíš ty ptáky. Jo, tady mají ptáky. No. To jsou ty samý, co měla máma, on už jeden chcípnul. Se nedivím. Ale po třech letech. No. No. Oni si uklovali křídla a ocas. Že já jsem jí včera trošku narušila. Má to tady bylo hezký. Měla tři dvě vajíčka smršený a já jsem jí včera to kontrolovala. A nějak jsem jí asi vyrušila, takže dneska už tam jenom požrala. A to co to je za ptáky? Papušek zpěvavý. Tak zaspívej. Ty nepoznáš ptáka. Já vím, jak to nemá 20 centiáků. No, to není jako vtíká. Ano, a takhle si tady žijem. Krásný večer.